Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Mike Iskra, jsem z realitní kanceláře Framireal a nedávno jsem vám představil jednorožce. Jednorožce mezi nemovitostma v Brně. Jenže s těma jednorožcema se mi roztrhl pytel. Vítám vás v Brně na Sadové. Tak tohle můžu, to je žrádlo. Tohle vám budu závidět. Přátelé, spousta z vás jistě ocení blízkost centra Brna, potažmo Králové pole a ten báječný klid a pohodu v Sobišických lesů. Já si to jdu dopít a vy rychle volejte, protože tohle bude fofr.